proč tohle dělám. Kdybyste se divili, proč otřesné filmy nevychází častěji, je to proto, že potřebuju půlroční odpočinek vždycky. A to koupil! Jsem chytil kulku. Moje hydrofoní kou. Ty brďo. Chytnul jsem kulku. Ježišmarja. Jsme v prdě. Dámy a pánové, srdečně vás zdravím, konečně jste se dočkali, je tu další otřesný film a věřte mi, dneska bude obzvlášť otřesný. Rozhodl jsem se, že když máme Valentín, tak je to ideální čas si pustit nějakou romantiku. Vybral jsem pro vás film, který se jmenuje The Perfect Kiss, also known as Dokonalý políbek. Tento film je velice divnej už od pohledu. Hraje v něm Lucka Vondráčková, celý film je v angličtině a Lucku Vondráčkovou dabuje Lucka Vondráčková. Už podle traileru vám může být jasné, že tento film bude určitě skvost. Romantická komedie s Lucí Vondráčkovou a Landy Cannonem v kinech od 1. listopadu. Mluví, jak kdyby to byla nějaká hvězda, kdo to kurva je Landy Cannon. Už jenom kvůli tomu se na ten film potřebuji podívat. Film režíruje Martina Adamcová, kdo to za kraje. Režírovala skvělé filmy jako The Perfect Kiss a tím to končí. Gratulujeme. Film je z roku 2018, takže to je celkem novinka, přátelé. A je to 12. nejhorší film na ČSFD s krásnými 9%. Jdem si to pustit, ať to máme co nejdříve za sebou. Markova Productions ve spolupráci s Luna Studios. Markova Productions? To dělal Maraxar bez tak, vole. Kvalitou by to odpovídalo. Uvádí film Tiny Adams. Tiny Adams? Já myslím, že to má být Martina Adamsová. Hlavně, že tam hraje Landy Cannon, vole, to je hlavní. A tady to je Martina Adamsová, ona má dvě různý jména. Aby si nemysleli, že to režíruju já, tak mě pojmenujte jinak, prosím. Celý film je ke zhlédnutí na YouTube, takže pokud byste si ho chtěli pustit sami, máte tu skvělou možnost. V podstatě reaguju na YouTube video, dalo by se to říct. Je ze mě reakční odpad. Střešní byt v Crystal Palace. A bacha, Lucka Vondráčková už běží. A je jak víš, nikdo mě nespůjde. Co to tam má za bambulu? Tam má mikrofon nebo co? Můžu si půjčit telefon? Došel mi kredit, vole. Můžete poslat někoho s náhradním klíčem? Jediný klíč. O co tady go, jako? To je posel smrti, nebo co se tady děje, vole? Dveře jsou zamčené. Dveře jsou zamčené. Táňa má dnes důležitý den. Ano, je na tomto kanále. Za 15 milionů dolarů? Pronajme byt. To šlo hodně nahoru, ty nájmy, ty vole. Co to bylo? Jaká týpka hraje na saxofon, vole. Jen tak random prostě ve okně. Ach bože, kde já to hraju, ty vole. Co jsem to provedla? Já nevím, jestli ta paní vůbec ví, že je v nějakým filmu. My už vás tady natočíme, nevšímejte si nás. Nejkrásnější období mýho života. Já taky nevím, jestli ten typek vůbec ví, že se tady něco natáčí. Hned jsem zpátky. No, prosím, už se nevracej. Co se děje? Moje pocity jsou velice podobné. Kurák pes, ty vole. Co jsem doufal, že budu hrát ve Stoje na Dalmatínu a hraju tady v té sračce. Jsem zpátky, lásko. Jsem tam mohl hrát taky v takovým filmu. Jsem zpátky, lásko. To je vlog, je to loser. Že si hraje na mobilu a hraje hry, tak je to loser, vole. Děti, nezapomeňte, když hrajete hry, tak jste loseri. To není Landy Cannon, že asi? Ten je odporný, on líže lízátko, fuj. Musím říct, že zatím nejlepší herecký výkon podává ten pes. Ta hudba mě začíná líst krkem. Jestli to je jediná písnička, která v celém soundtracku je. Chudák pes ho tam uváží a nechá ho tam, ty vole. Není to týrání zvířat. Tak jako týrání zvířat už je to, že musí hrát v tomhle filmu. Já tady nechci bejt. Prosím, šlo by to nějak vyřešit. Zastřelte mě. Zabij mě, zabij mě! Kde je Táňa? Ztratil jsi ji? Igor. To je hrozný, ona utekla. Musíme ji najít. Jdu se mrknout. A ne, proč? Já nechápu, co se tady děje, proč musí najít, co se... Kam šla, proč šla, proč odešla a kdo je kurva Igor? Kde je Samu? To je nechutný, on má břicho, vole, a chlupy. Kdyby neměl trenky, tak neřeknu, ale... Já chci žít. Já taky chci žít. A bojím se, že po zhlédnutí tohoto filmu už nebudu chtít žít. Zabij mě! Zopiješ vodku, ne, doufám. Aspoň by to bylo trošku polehčující okolnost. Oni už špionujou po GPS. Můj
Můj bože, zase nastoupila do metra. To je dneska už po druhý. To začínám chápat. Začíná mi ten scénář dávat smysl. Riskuje život. Protože jde do metra. Beru zpět. Nemůžu tomu uvěřit. Oni se podle mě dívají na ten film, ne? Koukni, čo je sračka. Koukni, koukni. Doufám, že už jsme tak v půlce aspoň. Ten čas letí hodně pomalu, když se člověk nebaví. To je Ben Christova, o kde ho vzali, vole. Děcka z toho mají prdel. Dostaneš čokoládku, když se zasměješ do kamery. Já nevím, kam ona furt utíká a nic si nevyčistila zuby, to je prase, vole, smradlavý. Kávu? Tak ty budeš na miniatuře. Tenhle výraz musí být na miniatuře. To je totiž typický výraz na miniaturu. Ona musela ten film natočit a minimálně jednou ho viděla, protože dělala dubbing. Ona v něm hraje dvakrát. A bacha, už běží Ben Christová. Snaží se utíct před kameramanem, ale moc mu to nejde. Dejte mě pokoj. Pěkný sportovní ohos. Děkuju. Velmi originální. A bacha, Landy Cannon. Ale stretching je dobrý. Díky. Tak jo. Tak se měj, bohem. Tak, a to byl Landy Cannon. Fuck this shit, I'm out. Totiž žena chce zůstat štíhlá podle dnešních standardů, tak... Tak to si poslechnu. Může jej sledat tak před zrcadlem. Naha. I když zrovna to bych rád viděl, asi bych vás měl nejdřív požádat o rand. I když to přijde vtipný, tak je dobrý, jako. Kdyby jsi tohle řekl normálně, tak na tebe zavolají policii, kámo. Pavel Trávníček to zkoušel, že... Ne, tam se pouštět nebudeme. Nejsem snadno k sehnání. Jsem Landy Cannon, víš? Domů už taky neplatí a... Proč tam pořád běhá Ben Christová, já to nechápu. Tak zatím a zítra... Už musím. Děvče, ty musíš mít strašně nešťastný život. Tohle by udělal někdo, ježišmarja, 2018, jiná doba. Tam nás opustil? Ne. Tak to mě mrzí. Že prý bude celé 4 dny na služební cestě. 4 dny, jasně. To je jak vtip z Kameňáka, ty vole. Zdeněk Troška, ten se musí smát u sledování. Moje situace se změnila. Změnila? Jak to? Jo, už mám Landy Cannona. Ten film se jmenuje Perfect Kiss, jako to měl být ten Perfect Kiss. On to udělal jenom kvůli Benovi Christovaovi, bez tak. To úplně viděl, on tam běžel. Sakra, proč se mi směješ? Přestaň se takhle ksichtit, vypadáš jako hloupý robot. On zapomněl text, vole. Co jsem měl teďka říct? To je konec. Co? Končím. Skončil jsem. Končím tomhle filmu. Tam všichni furt chlastaj. Furt tam jede něco pije. Já se jim nedivím, jako. Nechceš se vrátit k rodičům? Už 3 dny chodíš v jednom. To už uběhly 3 dny. Mě uběhlo teprve 22 minut. Ale působí to tak, to je fakt. Jako já chápu, že to má být jako romantický film. Ale tohle je teda strašný. Tohle je cringe jak svině. A bacha, Landy Cannon, scéna 2. Jak se snaží, ale. Je mi 30. A celý život vás kryju. You wish, vole, you wish. To si děláte srandu? Dveře jsou zamčené. Proč by jako zamykali doma? Proč by dávali 30-leté babě, které ve skutečnosti je 40, domácí vězení? A sakra. Landy Cannon pouze v ručníku. Už půjdu. Ne. Ne, ne. Ano. Ano. Chceš vidět můj Cannon? Pojďte dál. Budu rád. Ne. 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 Ano. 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 What the fuck? Co to je za úchyla? To je strašný. A kdo je tohle? Tohle je Landy Cannon. A kdo je ten druhej? To je Sammy Osman. To je hrozný zklamání, ale sakra. A já jsem si celou dobu myslel, že tohle bude Landy Cannon. Jestli si byl 100% jistý, že Landy Cannon bude ten mladý. Ona má flashbacky na události, které byly v tom filmu před 10 minutama. Kdybyste náhodou zapomněli, ten týpek, co není Landy Cannon, jí dal pusu. Víš, já nejsem Landy Cannon, já jsem ti kecal. Lucka Vondráška už nacvičuje scény do nového videoklipu. Prdele vítr. Tenhle film se mohl jmenovat Divoké sny Lucky Vondráčkové. To nemyslíš vážně. Nevím, co je horší. Jestli to, že se koukají na ňu, nebo kdyby se koukali třeba na můj stream. Už jede Landy Cannon. Ahoj. Cizí mi nemluvím. Nejsem cizí. Nekrcej. Co jsi dělala na začátku filmu? Ale no tak, dovolte mi vás aspoň svést, prosím. Radši ne. Děláš dobře. No já jsem čekal, že nastoupí do toho auta, podle toho, jak se chovala k tomu prvnímu týpukovi, co není Landy Cannon. Nájemní smlouva, stačí podepsat.
Ona si fakt myslí, že má rande, jo? Hm. On už ale rande měl, víš. Můžu ti dát šek? Jasně. Ne, nepiš tam mé jméno, prostě... Nepiš tam jméno, já nejsem Lendy Cannon. Brzy se uvidíme. Tak jo. Ahoj. Money! Dostal jsem donate. Patreon v popisku. Tady bydlí Ben Christova, o. Kdo je ten chlap? A on ju okradl. To vůbec není jeho byt. Ten týpek, co není Lendy Cannon. On byl podvodník celou dobu a já jsem mu na to skočil. Založ si TikTok. Tam zapadneš. Je, to ten týpek s lízátkem. Nemáš právo tady být, tako! Dobře, ukaž mi tu smlouvu. Cože? Tu smlouvu. Dostal pěkný beating. WTF? Ty se snad pomát! Co to mělo být? Jakej troll, ne? Nemáš pronájem? Za co? Já jo. On tam bydlí. Místo ní. To by to provedl. Soudruzi. Velmi... Soudruzi? Oznamujeme vám, že vaši... Operační buňku zavíráme. Já pak budu taky potřebovat vyoperovat nějakou mozkovou buňku. Nová utajená mise je... Oni jsou jen si špioni, nebo co? Mně vybuchne hlava. Perfektní pohybek. Co to je za scénu zase? A je tam Ben Christova, o vole. Vy tady bydlíte? Jo, bydlím tady. To chceš přijít domů a mít tam ožralou Lucku Vondráčkovou, no. Jsi blázen? Ne. Tak jsi magor. Takhle by se tvářil každej. Zavolám policii. Ne, žádnou policii. Promiňte. To byla moje babička, vole. Možná jsem těhotná. Co? Musíte to někdo Luci Vondráčkové vysvětlit. Z polipku nemůžeš otěhotnit. Dobře, ty uklízíš, ty vaříš. Takže on je tam nechá bydlet. Co se děje, abych volal policajty, vole. Protože váš, já přijdu dom a tady je Lucka Vondráčková a nablila do urny moje babičky, vole. A policajti, ježíš už zás. Přijeli jsme do bytu a opravdu tam byla Lucka Vondráčková. Tak jsme ji poučili, že v bytě nemá co dělat a ať ho okamžitě opustí. A kde je vlastně Lendy Cannon? Už jsme v půlce filmu a on tam byl ve dvou scénách, který vůbec nezapadají do toho filmu. A pozor! Scéna číslo 3. Frajer, jsem Lendy Cannon. Čekáš tam v ideální moment. Pičo, co to je? Jsem teď s Igorem. Ne. Ach bože, ona je s Igorem. Tak to jdu do hajzlu, vole, na tohle se můžu vysrat. Dej mi to. Musím nám... Co tam střílí? Práci. Musíme jíst. On otevřel notebook a tam to začalo střílit. Počkej, co tam měl za hru? To byl nějaký Call of Duty, ne, když se tam střílí? Musíme jíst. Co to je? Co to je za hru? Pište v komentářích, ale rozhodně to není Call of Duty. A co tam dělá tady ten týpek zase? A proč žere zmrzlinu a brečí? A on tam bydlí taky s nima, nebo jsou ve stejné místnosti, nebo ne? Já to nechápu. To tak vypadá, jako by seděl naproti. Co to bylo? Jak ho potřebuju? A za kolik? Co? Moje situace se změnila a kolik tak nabízíš? Za hlídání. A budeš hlídat kanóna. Počkej. No, to jsi měla udělat i tenkrát. Ale to je, jak to není Lendy Cannon a ani to není falešný Lendy Cannon. Mohl bys už přestat fňukat? Až končí ten film, tak přestanu. Chvíl, zavolám později. Zabij mě! Pustila mě. Nejsem pro ní dost dobrý. Nejsem pro ní. No, asi nejseš, no. Nepomáháš mi. Vždyť to byl dárek od Toma. Jestli to byl dárek od Toma, je mu teď líp v zastavárně. On vzal její telefon a dal ho do zastavárny. Já nevím, jestli se to takhle dělá, tak jo, prosím. Jsem přesná. Spolehlivá. Nadšená. Pán Křeček. Bože,
ruše. Máš hubený nohy. Zapomeň na moje nohy, musím dostat tu práci. Má pravdu, muži milují ženské nohy. Hele, co vy tady? Lady Cannon appeared, vole. Zkoušel. No, kdykoliv vás vidím, nejradši bych vás praštila. Já jsem si, že má být mezi nima nějaká love story. Zatím to tak nevypadá, jako jo. Vzhledem tomu, že je 18 minut do konce, tak to asi nevinde Lady Cannon. Chudák Igor, vole, vy ho vyplažíte, nechte ho. Přesná, spolehlivá, nadšená, pracuji dobře v týme. Přesná, spolehlivá, nadšená, pracuji dobře v týme. Přesná, spolehlivá. Spolehlivá? Skončí to někdy. Pracuji dobře v týmu a je dobrá. Jsem... To už trvá dvě minuty furt dokola, já se poseru. Proč se plazí k tomu baráku? Ahoj. Co s tím mám dělat? Mám hodit do smetí nebo co? Ten borec je nejlepší v tom filmu. Kam se hrabe Lady Cannon? Ona si vzala děcka, který hlídá na pracovní pohovor. To je všechny přesvědčí určitě. Jsem spolehlivá, přesná. No jasně, kdo jiný by mohl být? To bylo tak předvídatelný. Zapomeňte na to. Lady Cannonovi to moc nevychází zatím ten. Čakra velkýho mám. Takhle velký kanon. Neříkej, že uveme zpátky. Ne, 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 chci věci udělat správně. Nemůžu bez tebe žít. Nedělej to, ne. Vezmeš. Ne, ne. Jsi je znovu? Ne. Prosím, Dáňo, chci si jen promluvit. Lady Cannon se furt snaží. Nevím jeho motivaci, no, tak jako dovedu to představit, ale co se stalo s falešným Lady Cannonem, bude tam ještě? Úklidová služba. To tady nejste. Vy jste Luzka Vondráčková, já vás znám. Takže jsem se zamilovala do toho chlápka. Co to mělo být? A nevěděli jsme, že tu bydlíte. Je mi to moc líto. Takže ani Ben Christová ho tam nebydlí, jo? Takže tam bydlí ta paní, jako jenom, nebo... Ten Brian mi pořád volá a já už nemůžu. Jděte za ním, jděte. Mně se zdá být milý, nebo ne? Když ho nikdy neviděla. Když to neskusíte, nebudete vědět, oč přicházíte. Tak jděte. To není příliš silný argument. To můžete říct o čemkoliv. Když neskusíte žrát hovna, nikdy nezjistíte, jak chutná je. Počkej, to zpívá Luzka Vondráčková. Ona se ale úplně zbláznila. To není normální tohle. Jako, nalijme si sklenici čistého piva. Skvělé epické finále se blíží, přátelé. Nechápu vůbec proč, protože tam nebylo nic, ona je z něho otrávená, on stolkuje, pokaždý mu řekne, a jde do prdele a najednou ona je tak zoufalá, že jako za ním teda jde, no, tak. Ona hrabe na můj klavíře, pičo. Koukněte, já chtěl jsem vám... Brian, ne, nech mě to dopovědět, prosím, jinak už nikdy nenajdu... Už mi neskakej do řeči, kurva. Táňo, to, co cítím, když jsem s tebou... Jsou hovna. A já tohle už nikdy nechci přestat cítit. To je krásný. To je super. Mám nový kuchyňský personál, takže... No to bylo úžasný střih. Oni mají totiž kameru tajnou a ta kamera stojí u ní takhle. Jako má to happy end aspoň. Tím happy endem jsou závěrečné titulky. Britney's Cat Pusinka. Co tam mělo být? Bože můj, tohle byl odpad. Dámy a pánové, no tak to bylo zase něco. To jsme se zase na něco podívali, že? Tohle bude zase dlouho trvat, než se z toho vzpamatuji. Doufám, že se vám toto videjko líbilo. Mně ne. A samozřejmě děkuji všem Patreonům, kteří podporují tyto videjka. Pokud se k ním chcete připojit, odkaz v popisku. Všem vám děkuji od srdíčka, když máme toho Valentína. Užijte si romantický Valentín, určitě doufejme, že bude lepší než tento film. A jestli ne, tak vás teda hodně lituji. A to už je skutečně vše, přátelé. Mějte se fanfárově a
Nazdar. Nositelé titulu Kryplosaurus Královský jsou Any, Dark Moon Luna, Davaž 96, Davida Splayer, Dizzy Might, Doktor Havran, Emanuel Říčař, Evuše, Guy with Small Pee-Pee, Jakub Havierník, Jiří Bartoška, Kubus Reel, Kuře Hraje, Kirpl, Ladi, Martin Prchal, Mrs. Snape, Nugget, Subject 13, The Hoffy, Tomáš Vít, Valhalla, Vašek, Vojta Bureš, Všude přitom nikde a Žlý mlékař Dan.